Dobrý večer. Ďakujeme sokolovským pracujúcim, hlavne ženám, za milé pozvanie na Silvestra, na Silvester. Na Silvestra, to je dnes posledný deň v roku, a na Silvester, to znamená do Banického domu kultúry a techniky v Sokolove. Áno, oba títo Silvestry sme vzali do rukou my, ženy, protože náš medzinárodní rok ešte nekončí. Ešte ne! Nežněji, prosím. No, prosím. A pretože spev znel odjakživa najlepšie z úst žien a tanec patril dievčatám... Ano, pardon, chceme taky dokázat, zvlášť tady mezi horníky muži, že s námi legrace je a ne, že není. Je to, znáte tu o té babičce, jo? Jak potkala na návsi tu výletnici a povídá, tak co, vy jste tu nezotavený nebo s manželem? A ta výletnice povídá, ale pani, můj muž je anděl. A ta babička povídá, jo, to ten můj ne, ten ještě žije. To je úplně jinak. To je celé obráceně, to byl ten dědeček. Zerušit, správně, děkuji. Ano, prosím. Zkrátka, dnešní silvestrovský večer jsme vzali do ruk my ženy. My vám zahrajeme, zatančíme, zaspíváme, protože... Protože my jsme stoprocentní ženy, slabostmi mužů nejsme zatíženi, jenže promáme s Adama ostatní Venuše. Neokouzlí řeče Don Juan, nemáme srdce a more propodána. Už nám vždycky chrání hodí růži, protože jsou to